To si hodně asi napípá. Řeču s lidi, já vás vidím tam dalšího videa a dneska to je video Minecraftu a jdeme na serveru Hugin23, jo, a.k.a. Flexka. A jsem tady s Ryuskym. Pozdrav, hajzle. Pozdravím. Aha, ono to nešlo slyšet. Yeah. Jo, a hrajeme Kid Bedláže. A... No. Nechom říkat, ale schytali jsme už jednoho hackera. No, tak to je v prdele, protože tady ten týpek, ten Milan, pořád po mně jde. No, ještě změníme server. No, já se taky říkám. No, ne, zabil jsem ho. Dneska jsem ještě lidi natočil dvě videa z Skywarse. Proč na mě dva, tři, mož, tři, vole, tři, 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 doufám, že slyšíte Ryuskyho, jestli na tak se klepnu. Ryusky? No, jestli to slyšíte. Jo, slyšíte, dobrý. Dobrý, dobrý, slyšíte to. Takže tebe zabiju, nebo tebe? Tě vidím. On se stichy šira polívky, ten parchant. Míla! Kámo, tady není žádný, nejsou žádný kity, vole. Ale tak párinko, malinko ty, vole. Koupíme si ninju. Ať to je rychlejší. Lidi, já jsem dneska na počítači od 14.07. Pořád jsem si, já debil, nedal aktualizaci na Fortnite. I pořád mám neumím mluvit. Jo, ale mega to je dobré. Já možná natočím lidi video z CSGO, jestli se to bude. Padej. Tady, tady. A nebo z Fortniteu. A nebo z World of Tanks, uvidíme. A tak nevidím. Ne, no už nevidíš. nevím, že máš na vodku náhodou za tankem, tak. Co? Máš tak na vodku za tankem, ale. Já jsem si to dneska stáhnul a ještě jsem si to neinstaloval. Jo, tak to máš dobrý, protože už tam trochu, už to hraju tak 3 roky. Aha. Tak půl roku přestávku, ale pokud tam mám dobrý tanky. Jo, prd, já jsem si otevřel inventář. Vidět. Hej, kam mám nápad. Pojď sem, lásko, pojď sem. Počkej. No co? Kam? Díry. Kam? Ne. Jak můžete slyšet, pan Ryusky má Razer myš. Myš, vole, klávesnici. No, myš mám od Logitechu. Logitech. A než bude ruce, já už můžu klikat. Já klikat ještě pod můžu. Tak ty jsem nehrál od 4 na 3 na 7, ty vole. Že se teďka byl ještě o bubičky. No, na prodání. Já si říkám, kde jsi byl. Dostal jsem dvoustovku v 20 korunách a že jsem v losu vyhrál 40 korun. Wow. Kam, ale já bych byl mega moc happy, kdybych vyhrál, ale bylo třeba 100 tisíc. Já bych to využil i na nový počít, že by to byly moje peníze. Takže já se si ty peníze setřel, takže by to byly moje. A protože já bych potřeboval moje peníze, když mi je ukradneš, tak je zabiju. Co to je? Míla je špína. No takže lidi, já to ukončím, protože už mě bolí ruce. Rage začíná. Ruka mě bolí a už to ukončím. Takže já se s váma, takže dejte like, jo, odběr, jo, chápeš? A sdílejte video psům, kočkám, rybičkám a tvojí mámě. A já se s váma loučím, takže čau. Pozdrav. Bye.